Zdravím po delší době všechny přátelé 8-bitového mikropočítače ZVT SPU 800. Je zimní období a většina lidí topí kotlem nebo krbou. A někteří mají tu možnost si zatopit TTL-kovým SPU 800. Takže to využijeme. A dneska si uděláme výlet fyzický do 70. let minulého století. Já se pokusím v tomhle videu ukázat, jak funguje ten čelní panel SPUčka, který aktuálně vidíte na videu. Celé to video bude trošku připomínat takové ty filmy z telefonní budky, kdy celý film vlastně probíhá jenom pohledem do telefonní budky, tedy zde na SPUčko. Já se to SPUčko pokusím zapojit. Ono je poměrně hodně nemocné, tak uvidíme, co to udělá. Tak, teďka nám naběhlo. No, naběhlo trošku blbě, tak by to asi nemělo vypadat, ale k tomu se dostanu dál, tedy neproběhlo úplně dobře reset. Tak, co před sebou vidíme? Tady tohleto je zobrazení program counteru v osmičkové soustavě, pochopitelně, jak jinak 70. léta. Tohleto je zobrazení registru akumulátor. Tady je zobrazen stav klávesnice. Když tady teďka navolím nějakou hodnotu, jo, tak se to mění. Ne všechny ty dálky fungují, třeba tohle nefunguje, tohle vlastně funguje. No a co je důležité, tak je tady tenhle ten blok jednak stavů a tlačítek, kterým se vlastně ovládá chod toho procesoru. Tady by ještě pravděpodobně mělo být tlačítko na zapnutí a vypnutí, ale já to napojím z ATX-kového zdroje. Kdyby tam byl ten lineár, tak by toho tepla bylo asi moc. Tato letka značí, že je povolená klávesnice, respektive, že je aktivní ten čelní panel a je možné z něj zadávat instrukce. Letka RAM, to si ukážeme, hned se rozsvítí v okamžiku, kdy běží procesor z paměti, bez toho bych mohl ovládat jeho chování z toho front panelu. Face je letka indikující zadávání druhého bajtu dvojbajtových instrukcí a carry ukazuje stav carry registru. Tak ten čelní panel má potom další ještě tlačítka pod ledkama, která už se na ně nejsou úplně navázána. Tady, jo, je to tady vidět, tady je tlačítko execute, to provede spuštění nebo posun na další byte instrukce, kterou můžu zadat tady. Tlačítko run spustí procesor z paměti, stop ho zastaví a step mi umožňuje krokovat jednotlivé instrukce z paměti, bez toho bych je zadával. Na rozdíl od různých PDP-11 a případně Alteru, tady se nepracuje přímo s pamětí, to znamená, není možný udělat s pomocí nějaké tlačítkové zkratky průzkum toho, co je v paměti, nebo zadat tam hodnoty, případně třeba u PDP-11 teda z toho čelního panelu celkem snadno nabutovat. Tady se zadávají tady pomocí těch tlačítek přímo instrukce procesoru. Takže když ten čelní panel běží v režimu execute, když se tady zadávají vlastně instrukce a tady se to potvrzuje, tak to instrukce provede a ani neinkrementuje ten program counter, to si ukážeme za chviličku. Tak začnu prvním režimem, který je single step. Ten procesor by pravděpodobně podle schématu, jak jsem to pochopil, měl naběhnout přímo z paměťové karty, která tam je teďka vložená, kde bude pravděpodobně bootloader, který načítá další kód z děrné pásky. Ale to se nestalo, tady to máme v nějakém asi nedefinovaném stavu. Nicméně, když tady dám step, tak k tomu resetu nějak dojde. A posunul se program counter, tady vidíme. Takže já dám, je to ještě více fázová instrukce zřejmě. Což tady něco je blbě, protože kdo by to být nemělo, to je možná asi nějaký nedostatek toho resetovacího, ta resetovací části toho procesoru, která se nefunguje. No, teďka jsme se dostali na adresu 2 a v akumulátoru máme hodnotu 360. Jo, vidíte, možná tam bylo nahrání
nahrání akumulátoru, tedy vybavitová instrukce. Tak to možná funguje. No a takhle můžu krokovat dál. Tady bude zřejmě někde nějaký jump. To je překvapení, on to skočí. Jo, teď to skočilo. On to skočí dál. Akumulátor se nám změnil. Teďka bych teď může bude jump. Jo, teď to skočilo na adresu Octalově 161. Takže to je režim číslo 1. Potom, kde můžu single stepovat to, co je v paměti. Potom můžu zmáčknout run. Procesor se mi rozeběhne, svítí run, svítí file, svítí úplně, to jenom dělají ty instrukce, které mají 2 byty, tak prostě tu letku trošku rozsvítěj. A tady vidíme, že nám tam problikávají nějaké adresy okolo 200 něco oktalově. No a já můžu pomocí tlačítka stop si to zastavit a teďka můžu zase single stepovat. Takže tady vidíme, tady nějaká smyčka, která čeká nejspíš na tu děrnou pásku, až bude připravený první byte. Což se nestane, protože tady žádná děrná páska není. No, ale kromě toho single stepu teďka můžu zadávat instrukce přímo tady z té klávesnice. Takže si nějaký zkusíme. Asi nejlepší bude do akumulátoru nahrát nějakou hodnotu. To je dvojbajtová instrukce, první byte je samý jedničky, jestli se nepletu. Je to instrukce LHM, jako silot akumulátor. Dám tady execute. Rozsvítí se mi face, do akumulátoru se z nějakého důvodu nahrálo to, co je na tom, ten další byte v podstatě. A já si teďka tam nahraju oktalově hodnotu 125, což je hexa 55. Je trošku nezvyk to, že tady se to zadává vlastně binárně a tady to máte osmičkově. Takže tady máme 125 osmičkově, jo, trefil jsem to, takže v akumulátoru je hodnota 125. Tak, děláme si malý pokus, zkusíme si vyčíst něco z té paměťové karty. Já tady mám ještě jednu. Paměťová karta vypadá takhle. Má 128 bajtů a zkusíme z adresy třeba 6 si vyčíst něco. Na to, abychom to mohli udělat, tak si musíme do takzvaných scratchpad registrů nahrát tu adresu a z té potom nepřímo můžeme vyčíst její obsah z paměti. Tak potřebujeme nahrát do páru scratchpad 0 a 1 nějakou hodnotu, tu šestku. To se dělá tak, že se přes instrukci LSP číslo toho registru a v dalším bajtu jeho hodnota se nahraje do něj ta příslušná hodnota. Ten opcode je jednička a pak je číslo scratchpad registru. Tak já dám execute, máme teďka druhou fázi, jak si do něj teďka nahráme tam šestku. Mělo být takhle. Ta dvojka nesvítí, pozor na to. Ono se nic nestane. Teďka nahráme do registru SP1. Tam nahráme nulu, protože potřebujeme horní byte té adresy. Já to musím všechno se vynulovat. Tak, teďka bychom asi mohli zkontrolovat, jestli tam tu šestku skutečně máme. To uděláme pomocí instrukce SPA. Takže tady se to má obkód 0101, pak je číslo scratchpad registru, tady by měla být šestka, a když tam mám jedničku, tak tam bude nula. No, když tam zase takhle to prohodím, tak vidíme, že to mám dobře. Takže teďka tam zbývá dát instrukci LDA, která je 0.1.1. Tady se zadá, který scratchpad register, to je ten dolní byte, myslím, ignoruje. Takže nahraju z adresy 0.0.6 hodnotu. Teď jsem něco udělal blbě. Jo, teď se něco pokazilo. Já jsem to zvoral, protože LDA je 0.1.1. Takhle, že jo. A je tam hodnota 32. Povedlo se, takže jsme něco vyčetli, můžeme zkusit to opakovat, to čtení, a daří se.
No, takže takhle se načítá z paměti. Zápis do paměti je podobný, ale nemáme žádnou ramku zatím, tak to nemůžu předvést. A tak by to, myslím, fungovalo. Teď se můžeme ukázat, ještě se dá udělat skok. Tady opravím adresu program counteru. To je přes instrukci open, asi nejsnazší, která má velmi podobný opkód. 0011, tady zase adresa toho scratchpad registru toho nižšího, dolní bit se ignoruje. Když dám exec, pardon, to jsem zvolal, potřebuji je po i. Třeba je po i, ta je 1010, nemám to úplně v hlavě všechno ještě. Tak se nám tam teďka nahrálo 0360. Nevím proč, někde je nějaká chyba. Když tam zadám nějaký scratchpad register, který je naplněný samýma jedničkama, tak je tam vidět, že to nahraje správně. A tohle netuším, proč se stalo. Těžko říct, nějaká chyba asi. To SPUčko není rozchozený ještě, tak asi nějaká další bota, o které ještě nevím. No, co dá si ukázat? Ještě můžeme si zablikat letkou carry, na to jsou jednobajtové instrukce na nastavení carry. Je to instrukce LOC, která má opkód 1101. A tady se říká, co to udělá, když tam je 0100, se nesvítíme. Tak by to mělo carry vymazat, což se povedlo, to nic nestalo. Jednička tady nastaví, teďka zase teda vynulujeme. A když tam jsou obě nastavený, to znamená třetí, druhý bit, tak by to mělo toglovat, je to negace. Jo? No a to je asi vše, co má smysl tady ukázat a co na tom SPUčku funguje. Takže pokud se povede rozchodit do nějaké lepší podoby, tak se uvidíme znovu a zadokumentuju průběh stavby repliky. V tom SPUčku jinak běží uvnitř karty, které už jsou replikové. Tak doufujeme, že se zadaří. Tak děkuji za zhlédnutí a mějte se hezky.